od 21:30 Jestli dovolíte, abych to rovnou sečetl. Od 21:40 Nám běží opět nesmírně zajímavý program. Ano, to je vůbec zajímavý den, doktor. Čili já mám vlastně 10 minut na to, abych jaksi ty lidi jaksi psychicky vzpamatoval z toho, co viděli předtím. A psychicky je připravil na to, co uvidějí potom. Čili já mám 10 minut na to, abych ty lidi dostal do konvice. Kam do kondice. No to musí být těžká práce, doktore. Já jsem rád, že to potvrzujete. Možná by vás zajímalo, co tomu říkají diváci, co píší. Děkuji vám za nevšední zájem. Já myslím, doktore, že budete mít radost. Víte, zdá se, že televizní divák tak už nějak pochopil, že přestávka je pro něj z televizních pořadů nejdůležitější. Tady nám například píše Karel Bukvice z Trhových svin. Tuhle jsem se díval na televizní pořad a už jsem se nemohl dočkat přestávky. Také manželka mi přikázala, abych ji na přestávku určitě vzbudil. Nesklamali jste nás. Vaše hrající si koťata, něco tak výjimečného a perfektního, že by si tento pořad zasloužil lepší a hlavně delší vysílací čas a více reklamy. Váš Karel Bukvice. PS, manželka se nepodpisuje. Spí, protože běží hlavní program. Chce být čerstvá zase na přestávku. Tak co tomu říkáte, práskale doktore? No to mě teda potěšila, ta Bukvice. Ano, to je dobré. No podívejte se, my se jaksi do bu. Hudry. Už mě nestrašte, doktore. Raději mi řekněte ten nápad s koťaty. To byl můj nápad. Ano, a jak k němu došlo? Já si povídám, mám to topit, nemám to topit. Tak jsem s nima zatočil. Chcete říct natočil. No, doktore, já myslím, že to byl šťastný nápad. Dokladem jsou hned další dopisy. Tady nám například píše Jiřina Rovná, Plošinová z Prahy 6. Děkuji vám za vaši přestávku s koťaty. Na vaše koťata se dívám raději než na svoje koťata. Tolik tedy Rovná, Plošinová. No to mě potěšila, Plošina. Ano. Podívejte se, my se jaksi do bubu... Ano, to už tady bylo, doktor, už opravdu mě nechte na pokoj. Do budoucnosti budeme snažit získat... pro naše přestávky delší vysílací časy. Ze současných 5 až 10 minut, já bych se chtěl dostat na 10, 20, 30. Narodil se prcem. Já prosím opravdu nerozumím, proč nám to říkáte, nebo... V dětství jsme měli takovou říkačku a mě se to teďka vybavilo. No, tak to nevadí, tak dobře, tak pokračujte, doktore, no. Mám? No jistě, no, co s tím, no, rychle pokračujte, prosím. Je to jedno. Prsková šla, provodu. V těch přestávkách samozřejmě pokračujte. Chytla prska, no. Danou.
Prsek cítí, mě tady mě zanoubí. Tak mě se to vybavilo celé. Ano, ano. Celé dětství. Ano. Já jsem slyšel, ano. To je dobře, doktore, že se vám nevybavilo něco z puberty, že? Tam už byly ty říkačky podstatně horší, pokud vím. A víte, vždy vzpomínáme... Ne. To bych tady rozhodně nepřednášel. Já myslím, že byste se měl vrátit k těm přestávkám. Zůstal jste u 30-minutové. 30, ano. 40, 50, 60 ano. Minut. Ano. To je dneska prakticky už hodina. Ano, že? Správně, to je hodina. 70, 80, 120 voltů. 120 minut, ne? Vám se zase něco vybavilo, ne? A co, prosím? Oni mě doma předělávají elektřinu na proud. Cože? Že z 220 na 120. To je nesmysl, když tak ze 120 na 220. To je normální rekonstrukce pražské elektrické sítě, ne? No co? Mě předělávají síťovku takhle. Z 220 na 120. A proč? No přeci vám k tomu něco řekli. Přeci nepřišli do bytu s majzlíkama, ne? Přišli tam s hajzlíkama. A co říkali? No tam ten největší hajzlík, ten říkal, že proje to tím, že snad nějak strašně žeru, nebo co. Takže vám budou dodávat aspoň dietní proud. No prosím, je to možné, tak dokončete myšlenku, doktore, jestli to půjde. 120 voltová přestávka. Minutová přestávka, to je jaksi dneska už ideál, jaksi nejen náš, jaksi ft, v televizi, ale i a. Konečně jste se našel, doktore. Ale i ideál diváka. Ano. Čili jestli vám dobře rozumím, práskající doktore, měla by se podle vašich slov stát televizní přestávka hlavním večerním pořadem Československé televize. Takže vlastně diváci se mají na co těšit. Tak to bude skutečně Tak vám děkujeme. Thank you.